Domě dětí a mládeže si dali dostaveníčko vítězové vánoční soutěže. Námětem vánoční soutěže domečku byly tentokrát Bílé Vánoce. K tomuto tématu se sešly desítky krásných exponátů, které soutěžily o přízeň návštěvníků výstavy. Ti měli možnost dát svůj hlas vystavenému výrobku, který se jim nejvíce zalíbil. Autoři nejúspěšnějších exponátů vánoční soutěže si v lednu přišli do domečku pro diplom a věcné odměny, které pro ně pracovnice Domu dětí a mládeže přichystali. Bylo vidět, že jste přemýšleli o tom, co udělat, aby se to dětem líbilo. A myslím si, že všechny práce, které přišly, tak byly na vysoké úrovni. Třetí místo v soutěži kolektivů získal kroužek Šikulky při základní škole Václava Havla. Jak děti vyráběly zimní krajinu? My jsme vyráběli stromečky a tam byl jeden velký a ten jsme polepovali těma hvězdičkama. A pak jsme to museli složit a dali jsme to na takovej karton a tam jsme dali tu vatu. My jsme vystřihovali stromečky a potom jsme je polepovali, ozdobovali a nalepili na karton. Nejtěžší na tom bylo asi vystřihnout ten stromeček a potom nalepit tu vatu ještě. Ty stromečky jsme dělali ve družině s paní učitelkou Romanou. Další třetí místo získala základní škola praktická. Erik Červeňák a Pavel Srstka z 8. ročníku vyrobili krásný zimní domeček. Druhé místo za krásného sněhuláka si odnesli děti ze školní družiny při základní škole generála Klapálka. První místo získal Anděl, vyrobený v zájmovém útvaru výtvarně řemeslný ateliér Domu dětí a mládeže. Kategorii dospělých získal třetí místo paličkovaný stromeček Evy Popové. Druhé místo obdržela Emma Wertheimová za svůj vánoční věnec. Autorkou vítězného exponátu je Pavlína Janulíková, která do soutěže dodala skleněné svícny se zimním motivem. Vánoční soutěž domečku už tedy má své vítěze. Dům dětí a mládeže už připravuje další akce pro veřejnost. Jaké to budou? Myslím, že připravujeme dost akcí. Jedna z těch větších je vyhlášení fotografické a výtvarné soutěže Můj mazlíček, kdy budou odezdány práce, by měly být do 17. února a výstava těchto prací bude v Domě dětí od 22. do 26. února, kde bude také vyhodnocení. Další akce je 28. ledna, je to karneval, pirátský karneval pro děti od 4 do 6 let, kde jsou připraveny různé hry. Od 1. února máme pro děti připraven příměstský tábor s názvem Příměstský tábor plný her. Další akce je 18. února, kdy máme masopust opět před Domem dětí a mládeže, kdy zveme i občany. Mělo by být všechno tak, co vlastně masopust má obnášet.